žokej Lukáše Matuského, žokej Jaroslav Miška. Takže ještě jednou, úvodní dostih, kůň číslo 7 Foot Dalier, žokej Jan Odložil a třetí dostih, kůň číslo 1 Žemil, žokej Jaroslav Miška. Dámy a pánové, účastníky úvodního dostihu máme na dostihové dráze. Ještě nám tam chybí Salar Island s žokejem Martinem Liškou a 12 startujících v tomto dostihu čeká zkušební skok přes proučenou překážku. Zkušební překážka, Bernard Kallers jako první dále, Well Prepared, Puder Dalier a Vilantos, před ním Seri Time, a se dvě Big Grey, Storm of Warface, Westminster, Helios, Miles, North Power a Salar Island. Kompletní 12 startujících má za sebou tedy zkušební překážku a míří na start, který je o metr 3200 metrů.
tuto chvíli dávám pokyn startérovi, aby odstartoval úvodní dostih dnešního dostivého dne, pohár BICZ Holding 2024, proutěné překážky čtvrté kategorie na 3200 metrů. Největším favoritem kůň číslo 9 Storm of Bofej 3,25 k 1, druhý favorit 11 Vilantos 3,85 k 1, třetí favorit Velpripet má už kurz 8,5 k 1. Dále dvojice koní s kurzem 10 k 1 Fudr Dalier a Big Grey, 15 k 1 Brilliant Colors a Sir Westminster 17 k 1. Největším outsiderem North Powers kurz 35 k 1. Úvodní dostih pohár BICZ Holding 2024 byl odstartován. Na místě startu zaváhali North Power a Salar Island. Tempa dostihu se naopak ujímá Vrdalier, dále Siri Time a na třetí pozici dostihli cvála Well Prepared. Následuje Storm of Morphy, Velantos, Sir Westminster, Big Grey a Brilliant Colors. Odstupem potom Helios, následuje Miles a North Power Salon Island pole uzavírá. Koně překonávají druhou proutěnou překážku. Miles tam má velké problémy a Alexander Ryžak spadl, takže dostih Miles nedokončí. Koně dá nám poprvé rozlučit do cílové roviny. Poprvé se nám představí před tribunami a do cíle zbývá zhruba 2500 metrů. V čele dostihu je v tuto chvíli Fudr Dalier, následuje Siri Time, ale Vilantos, Well Prepared, Storm of Bofe a Big Grey, Brilliant Colors a zniž Helios, který se dotáhl, a v té hlavní skupince ještě Sir Westminster, s postupem potom North Power a Salar Island. To by kdy koně poprvé probíhají prostorem cíle a mají před sebou ještě jeden celý okruh. Na první pozici Fudr Dalier, který má v sedle Kiana Hodlitela, který těsně před začátkem dostupného dne nahradil Žokej Lukáš Matuského. Na druhé pozici Siri Time s Žokejem Ondřejem Velkem a třetí Vilantos s Žokejem Markem Stromským, který je jeden z favoritů. Toto dostupu Storm of Bofej, favorit toto dostupu je v tuto chvíli na čtvrté pozici Danielem Vignálkem, který je v pozici Well Prepared, ale ta hlavní skupinka je hodně vyrovnaná. Ztrácí nám pouze dvojice North Power a Salar Island. V době, kdy koně zabíhají za lesík a ve vedení je stále Fudr Dalier. Siri Time na druhém místě, Vilantos, Storm of Bofej na třetím, respektive čtvrtém místě. Následuje Big Grey, který je blíže té vnitřní bariéře. Z vnějšku potom Brilliant Colors a za nimi potom Well Prepared a Sir Westminster. Za lesíkem koně mají zase za svou další kroutinou překážku. Fudr Dalier a Siri Time stále vedoucí dvojice, následovaná dvojicí Vilantos a Storm of Bofej. Do chvíli už máme koně na oválu na úrovni zahrádek a do cíle zbývá necelý půl okruh a na první pozici stále Fudr Dalier, poměrně slušném tempu z dnešku. Je tam Storm of Bofej, který si lepší pozici a ještě na vedoucím místě na úrovni, tedy vedoucího koně Siri Time, který v tom jde mírně před zhruba o půl délky, ale má méně výhodnou druhou stopu, čehož může využít v oblouku před cílou rovinou právě Fudr Dalier a udržet si vedoucí pozici. Nicméně z vnějšku se posouvá dopředu Storm of Bofej. Vilantos si také hlídá tu vedoucí trojici, dále potom následuje Big Grey a Brilliant Colors. To je rovnočit prostoru cílové roviny a tam je čeká poslední proutěná překážka. Poslední proutěná překážka, zhruba 400 metrů cíle Fudr Dalier, Sit Time a z vnějšku Storm of Bofej, nejblíže k vnitřní bariéře, potom Vilantos pod Markem Stromským útočí, Big Grey s Janem Faltýstěn se rovněž nevzdává a úplně z vnějšku útočí Sir Westminster. Tak, kdo bude mi nakonec cíli nejvíce sil, vypadá to, že zatím Fudr Dalier, ale bojuje tam s Vilantosem. Fudr Dalier a Vilantos, kdo z této dvojice to bude? Fudr Dalier, Vilantos, Sir Westminster, Big Grey, Storm of Bofej a Siri Time, Brilliant Colors, Well Prepared, North Power a
Island je největší pravděpodobně zadržen, stejně jako Helios. Tak to byl úvodní dostih pohár BCZ Holding 2024, proutěné překážky čtvrté kategorie na 3200 metrů a v tomto dostihu zatím neoficiálně zvítězil kůň číslo 7, Fodr Dalier, devítiletý černý hnědý velek ze stáje Lokotrans, svěřené z trenéra Luboše Urbánka, v sedle s žokejem Janem Odložilem. Na druhém místě zatím neoficiálně 11 Vilantos, třetí kůň číslo 2 Sir Westminster, čtvrtý kůň číslo 5 Big Grey a na páté pozici 9 Storm of Bofey, na šestém místě kůň číslo 12 Sir Ritain.